smooth, how? Man, let's bang, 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 bang. Pán pták je David Vica. Na hlavě čepica Běranica, yeah. Umrdaná čepica Běranica, větvica, krabica. Jsem trochu kokota. Yeah, yeah. Tak čap. Yeah. Tak je. Yeah. Tak je čap, čap je. Takové jsou čápové, jsou tam. Běranicu mají na hlavě. Čepice, špatná kokota. Je, yeah, vidí co. Bez tak, je. Yeah. Zastavuju benzín, nemám lidi, jo. Snažím se osákám ruky, vždycky poutávka je veliká, nabídka je veliká, menší je poutávka. Kurva, oni jsou blčení. No já nevím, co. Pan Polička, teda píte do vždy. Proč je ta kurva oblečená? Jo, yeah. Vím. Yeah.